Zdravím všechny diváky, divačky, potrhedy, no prostě všechny, co mají rádi svět čar a kouzel. A dnes vás vítám u takového netradičního videa, na které mě vlastně přivedl jeden z diváků. Úplně přesně si nepamatuju, kde se ten komentář objevil, takže i proto se mi ho bohužel nepovedlo dohledat zatím. Třeba jo, třeba se tady objeví. Ale někdo navrhl, abych zkusil nějakým způsobem využít ty ankety a další věci na to, abych zjistil, co si vlastně naši fanoušci myslí o světě čar a kouzel. Že bych vlastně mohl mrknout na to, jak vy jste odpovídali během té doby, co ty ankety na komunitní stránku dávám, a je to super nápad. Jak jsem zjistil, tak já jsem těch anket za celou dobu udělal asi jenom 8, což není moc, ale do budoucna chystám další, ale i tak je to docela zajímavé se na to mrknout. První, kterou tady mám, tu jsem dal asi před 5 měsíci a ta byla, do které koleje byste v Bradavicích chtěli chodit a proč byste si vybrali? Celkově z téměř 9,5 tisíce lidí by si 44% vybralo Nebelvír, 23% Zmiozel, 22% Havraspar a jen 11% Mrzimor. Já musím říct, že když jsem tam tu anketu dával, tak zhruba takhle jsem to nějak čekal. Nebelvír je prostě ten jakoby nejslavnější z těch kolejí, protože je to přece jenom tak, že se tam objevují ty hlavní postavy, lidi se s tím víc totožní a chápu to. A úplně stejně jsem čekal, že Zmiozel bude na druhém místě, když jsem tam tu anketu dával, ale upřímně jsem nečekal 22% u Havrasparu. Já tak čekal, že bude třeba dejme tomu 40% Nebelvír, 30% Zmiozel a ti se nějak podělí třeba 15-15 nebo nějak jako takhle, ale že Havraspar a Zmiozel mají skoro stejně, to mě docela naše komunita překvapila. A upřímně jsem čekal Mrzimor jen z 11%, je to tak. Je taky otázka, jestli lidi takhle, že ta otázka je položená tak, kam byste chtěli, ale když si třeba uděláte ten rozřazovací kvíz, tak vás to dost možná posune někam jinam. Takže vidíte, že celých 44% hlasujících fanoušků by chtělo být studenty Nebelvír. Další otázku, kterou jsem vám dával, byla, kterou relikvii smrti byste si vybrali a proč? A tady jsem byl celkem zarazený, že 78% lidí by si podle toho vybral neviditelný plášť. Já si myslím, že to je hodně ovlivněné tím, že víme, jaký ten smysl toho příběhu je, že je to vlastně ta správná relikvie na to si vybrat. A proto si myslím, že to číslo je tak vysoké. Já si osobně myslím, že prostě těch 5% u kamene vzkříšení je úplně neuvěřitelný, jo? To mi přijde strašně málo, jo? Je to šílený, prostě, že by to fungovalo i na svět čar a kouzel, a proto mi to přijde, že by to byla věc, kterou bych si vybral já. Ale vidíte, že jenom 5% lidí z 8,7 tisíce hlasujících vybralo tady tohle, tak To jsem byl překvapen teda. Nejčastější důvody v těch komentářích samozřejmě byly, že prostě je to ta správná volba, že nemají, hodněkrát tam byl ten argument v těch komentářích, co jsem se díval, takže lidi by vlastně neměli koho oživit, koho by chtěli vlastně zpátky, což si myslím, ale že bohužel během toho života přijde. A Bezová hůlka byla takový ten argument, že prostě, že jí vlastně nic nezískáte, a to si myslím, že je pravda. To si myslím, že je pravda, že je to vlastně taková ta, jak říkal Brumbál, nejméně zajímavá, nejméně užitečná, nejméně fascinující z těch relikví. Kterou pozici ve Fanfarpálu byste chtěli vykonávat? Tady se vlastně dostáváme asi k nejvyrovnanější anketě a i co se týče komentářů, co jsem se díval. Tady to bylo hodně vyrovnané. Vidíte, že většina lidí by chtěla hrát chytače. Zase si myslím, že to lidem přijde nejzajímavější, protože je fakt, že ten chytač má na tu hru extrémní vliv. Je to samozřejmě, který rozhoduje a ukončuje zápas. Ovšem, 24% u střelce naznačuje, že lidi chápou, jak Fanfarpál funguje, protože Fanfarpál sice ano, vy kolikrát prohrajete prostě na chycení zlatonky, když jste nastřelili hromadu gólů. Je to ale tak, že tady v této hře by v nějaké lize extrémně rozhodovalo skóre, že by to byla jedna z her, kde by extrémně rozhodovalo skóre. Myslím si, že by tady nefungoval systém s tím, že kdo vyhraje, dostane nějak třeba, pokud by to bylo 2 a 1 bod, tak by to smysl možná dávalo, ale 3 body za výhru a 0 bodů za prohru by tady asi smysl úplně nedávalo, protože, jak říkám, potom by to skóre bylo zbytečné, ale v tomhle systému si myslím, že to dává smysl, že je to fakt tak rozhozené. Já bych byl brankář určitě, to jsem byl vždycky ve všech sportech. Vidíte, že i 17% by to chtělo soudcovat, jo. A většina lidí tam psala, že prostě na tom právě se jim líbí, že kdyby byli rozhodčí, že vlastně by si tu hru mohli i užívat, jako že by sledovali přímo v průběhu na tom koštětí, což mi přišlo zajímavé. Další anketa, koho z hlavní trojice máte nejraději, pro mě vyšla docela zajímavě, že Ron skončil poslední. Já osobně mám Rona jako knižního úplně nejradši z těch 3 postav, upřímně asi, když nad tím tak přemýšlím, jak se na to dívám. Ale hned 50% lidí řeklo, že má nejradši Hermionu třeba. To je docela zajímavé. Potom 34% bylo pro Harryho a celých 16% tady nejméně pro Rona. Myslím si, že je to i tím, že si to hodně spojujeme s těma filmovými postavama. Já i z tohoto důvodu se na ty filmy moc nedívám, já je vidím tak maximálně jako jednou ročně a to je fakt hodně, většinou ani nevidím všechny za ten rok a právě proto já mám daleko víc spjaté ty knížky dohromady s tím.
Jo, třeba teď, jak jsem se díval na Vězeň za Azkabanu, tak mi úplně šíleně přišlo, jak rychle to letí ten děj v tom. Jo, prostě, když se nad tím zamyslíte, že vlastně, když to čtete, tak vy nejste pomalu ještě ani pryč od Dursleyových a za ten stejný čas, nebo prostě vám to přijde, že ten příběh strašně letí, no, nebo mě tím, jak to mám prostě načtený, já nesleduju tu moc. A právě to si myslím, že i tady, že Ron jako v knižní postavě pro mě jako strašně zajímavá, ale i tak třeba by to tak dopadlo. Na tuhle tu anketu jsem byl strašně zvědavý, protože jsem dal otázku naší komunitě, kdo byl podle vás lepší učitel lektvarů. Vidíme, že 35% získal Snape a 65% Horácio Křiklan. A tady u tohoto se docela v těch komentářích strhla jako ne hádka, ale hodně lidí tam prostě spekulovalo o tom, kdo byl jako lepší a mocnější, ale zároveň potom tam druzí argumentovali, že to, že třeba Severu se považují za daleko lepšího kouzelníka, vlastně neznamená, že byl lepší učitel, což si myslím i já bych tady taky hlasoval pro Horácia, který si myslím, že byl prostě přívětivý relativně ke všem studentům, že prostě jako učitel by třeba by nebyl tak dobrý ve spoustě věcí jako Severus, tak prostě byl lepší. I když neměl nějakého studenta vyloženě v oblibě, tak na něj prostě nebyl nepříjemný, moc neřešil, co tam, jaký mají původ, jo, i když teda jako trošku na tu čistokrevnost hrál, ale ne tolik. Byť Snape vlastně pořád, byť prostě měl za sebou ten tu Lily a tady tyhle ty věci prostě v jeho životě, tak pořád byl tak trošku nasraný na Nebelvír, že jo. A na studenty z mudlovských rodin, takže bohužel tady si myslím, že ta anketa dopadla ještě pro Severu se docela dobře. Koho byste chtěli jako profesora obrany proti černé magii? Tady je výborné to 1% pro Zlatoslava Rockharta a Quirinuse Quirilla. Já jsem schválně nezahrnul Umbridgeovou, protože to bylo jasné, že ta by byla na tom stejně. Tady hodně lidí prostě v těch komentářích psalo, že Remus Lupin byl jasná volba, že byl prostě výborný. A je fakt, že jak se na to dívám, tak to bylo hodně časté, protože 15% má vlastně Alastor Pošukmůry, ale já jsem tam nespecifikoval, že je to myšleno, takže je to samozřejmě jakoby Skrg junior, protože Moody vlastně de facto neučil. My nevíme, jaký by byl učitel, víme jenom, jaký by byl učitel v podání jeho dvojníka, takže to je vlastně, je to takhle. A i z tohoto důvodu se nedivím, že ho vybralo celých 15% lidí. Hodně mě tam zaujalo, že někdo tam spekuloval, že Remus Lupin byl vlastně takový jako spíš, že učil spíš kouzelné tvory. Jenomže ono to je taky tak, že vlastně my víme o jeho hodinách, které učil ve třetím ročníku. On musel učit i že jo, šestáky, sedmáky a takhle. Takže on musel prostě učit i ty složitější věci. Takže dost pravděpodobně ovládal úplně všechno, co ovládal i Alastor Moody, jinak by tam prostě učit nemohl. A Severus Snape, to mě docela překvapilo, že tady získal celých 14%, že byl podle 14% uživatelů našeho kanálu, kteří hlasovali lepším profesorem než ti ostatní. To mě překvapilo, protože de facto vlastně to navazuje na ten předchozí bod, že získal jako celkem velké procento oproti tomu, kolik jsem čekal, že získá i u toho minulého příspěvku. Vidím, že prostě ta obliba k jeho postavě mu pomáhá. Za to Zlatoslav Lockhart tak Quirrell s 1%. Upřímně jsem to čekal, že budou mít velmi málo. Možná ten Quirrell mohl toho Lockharta i porazit. Kdo z Dursleyových vás nejvíce štve? A to je zajímavé, že tady to úplně na plné čáře, i podle toho, co jsem si četl v komentářích, vyhrála Teta Marge, která jednak ve filmu a jednak i v knize je chvilinku vlastně. Je vidět, že ten zbytek té rodiny je tak nějak hodně vyrovnaný, nejméně tam Teta Petunie, která asi fakt jako tomu Harrymu toho provedla nejméně. Strýc Vernon na ně byl extrémně hrubý místy, Dudley byl zase jako zákeřňák, ten si tu karmu vylepšil později, to tam psalo i hodně lidí, že by třeba, kdyby to četli jenom do čtverky, takže by třeba dali i Dudleyho. Ale takhle to musela vyhrát Teta Marge, která prostě si zase vlastně jako z těch Dursleyových odnesla asi nejhorší zážitek z kouzly, byť teda vyhozený obyvák do povětří výstojovými nebo prasečí ocásek. No nevím, ale tady jsem to i čekal, když jsem tam tu anketu dával, že by to tak mohlo teoreticky dopadnout, ale nečekal jsem, že bude mít Marge takový náskok. A osmá anketa, která byla vlastně poslední, kterou jsem dával, když jsem si to screenshotoval před 13 dny. Kdo byl podle vás nejmocnější kouzelník? A tady zvítězil Grindelwald, hodně jako přesvědčivě, 67-33%, z toho jsem byl až zaražený. Hodně lidí tam vlastně spekulovalo, co je mocnější, jestli to znamená jakoby prostě jeho celkový vliv, jeho celkové schopnosti, kouzla a tak dále. Já v tomhle tom jsem to bral tak, že prostě neřeším to, jaké moci ve výsledku dosáhl, bral jsem prostě jenom čistě schopnosti toho daného člověka. A tam si myslím, že jako reálně se to asi ani nedá stanovit za mě. Já bych asi řekl Lord Voldemort, ale je to tím, že on prostě šel do magie, do které třeba ani ten Grindelwald se neodvážil jít, nebo nechtěl prostě, nebo věděl, že ta magie je nebezpečná, nebo prostě nevěřil v ní, takže takhle.
Zase na druhou stranu, Grindelwald byl určitě mocnější ve spoustě oblastí, protože byl schopný lásky, byl schopný chápat spoustu jiných věcí, které zase Voldemort nechápal, viz třeba ty relikvie smrti, že jo, kdy Voldemort vlastně, když už se dozvěděl o něčem takovém, že jako existuje, nebo možná ani nevěděl, že existují všechny tři relikvie a bral prostě jenom existenci bezové hůlky, to taky úplně přesně nevíme, tak je fakt, že Grindelwald byl mocnější zase z jiné stránky. Tohle byla strašně zajímavá anketa. Myslím si, že tomu pomáhá trošku víc to, že teď existuje ten jako děj těch fantastických zvířat více propracovaný. Takže myslím si, že kdyby neexistoval, takže tady tohle by tady určitě nebylo, takhle vysoké to procento. Ale jo, asi zaslouženě. Já další ankety rozhodně chci vydávat a myslím si, že takové to shrnutí těch anket jednou třeba za půl roku by nemuselo být špatné. Já jako, že k tomu vždycky řeknu to, co jsem si četl tam v komentářích, protože ono zase ukazovat vám všech, tady vidíte třeba u posledního bylo 102 komentářů, tak to by bylo složité, ale prezentuju to vždycky tím procentem v tom hlasování, což si myslím, že je zajímavý styl a mně to přijde dobrý. Pokud se vám to video líbilo, tak určitě dejte like a sledujte naši komunitní stránku, protože já tam podobné ankety budu dávat dál a třeba zase za půl roku si je nějakým způsobem takhle vyhodnotíme, zase budu si číst, co si k tomu jako vy diskutujete nebo co k tomu říkáte za váš názor. To je pro mě samozřejmě zajímavé, protože tenhle ten kanál je vlastně hodně o diskuzi, hodně o názorech, hodně o pohledech na tuhle tu problematiku nebo spíš prostě na ten celkový svět, takže já to mám rád. Pokud se vám video líbilo, tak samozřejmě nezapomeňte na like, případně odběr k tomuto kanálu a já doufám, že se uvidíme i u dalšího videa ze světa čar a kouzel. Hej, hej, bradavice, hej, hej, bradavice, hej, hej, bradavice, škola čar a kouzel. Kdo si zvolí temnou stranu, kdo si zvolí temnou stranu, kdo si zvolí temnou stranu, skončí v Azkabánu. Hej, hej, bradavice, hej, hej, bradavice, hej, hej, bradavice, škola čar a kouzel.